Já se na žebřík jako na jednu stranu se jakoby hrozně těším, na druhou stranu se trochu jako bojím, protože žebřík to většinou, to je vždycky, to není jenom nějaký přidávání cen, to je vždycky hrozná party, ale je to tak brutální, že opravdu to stojí za to. A já si pamatuju, když jsme tady naposled přebírali nějakou cenu, já jsem jako pomalu nemohl ani dojít už na to pódium, protože už to bylo jako postupem večera trošku. Takže zkusím, jako, aby se to nestalo letos. Já teda nevím, jestli něco dostaneme nebo nedostaneme, to se ještě ke mně nedostalo. Já si spíš myslím, jakože ne, respektive bych se tomu divil, protože v dnešní době těch jako kapel naši ty fanoušci, takový ty, co fakt jako vyloženě žijou na těch sociálních sítích a vlastně hlasují, už jako trošku zase vyrostly. Dneska je tady zase ta nová generace těch kapel jako Slza, která je naprosto jako mašina na všechny hlasování a mají to jakoby hrozně podchycený tady tu mladou generaci. Pak určitě ještě ty Krištofce, zase mašina úplně na všechno. A takže já si myslím, že mezi jako tady tou konkurencí spíš tam jako outsider. Ale jako když to vyjde, tak to je pro mě hrozný jako překvapení a já jsem samozřejmě rád. Že?